Vážené kolegyně a vážení kolegové, milí diváci, vítám vás u nového pořadu, který jsme se rozhodli točit z Baruš a budeme se v něm věnovat tématům, která možná vám budou připadat úplně samozřejmá, ale hodně učitelů se nás na ně pořád ptá a já dostávám hodně dotazů od třeba svých bývalých studentů, kteří jsou už pár let sice v praxi, ale zjišťují, že zkrátka v některých těch věcech nemají úplně jasno a Možná, že není špatné si je probrat trošičku třeba i s odstupem. Takže proto jsme i náš pořad vlastně nazvali tak, že sami sebe nebereme tak nějak úplně vážně a nemyslíme si, že by jsme byli nějaký největší machři přes didaktiku, ale zkrátka chceme si bavit o věcech, které nám přijdou užitečné, důležité a zajímavé. Tak já ve svém virtuálním studiu vítám Baruš a protože ji možná neznáte, tak Baruš, já bych tě poprosil, mohla by se s nám trošičku představit? Určitě. Uh, no, já, my jsme vlastně se dali dohromady nějak jako. Mm, no, už je to nějaká doba, že jo? My jsme spolu natáčeli nějaký rozhovor a takový. A od té doby jsme si hodně povídali. Často jsme si třeba volali kvůli něčemu a potom jsme se zapovídali, že jo. A povídali jsme si o různých tématech uh, a právě i proto nám vznikl tady, ten, tady ta záležitost. A proč jsme si o tom povídali? No, protože jsem učitelka. A jako jsem zatím učitelka, já totiž jsem učitelka, která učí čtvrtým rokem a zrovna se teďka hodlám dát pauzu od učení. A prošla jsem si vlastně za poslední asi půl rok takovým jako hodně náročným procesem, kdy jsem přemýšlela o všech těch učitelských věcech a o své roli hlavně a o tom, o té práci, protože jsem byla už jako hodně, hodně unavená. A o, právě když jsem jako se rozhodla, že odejdu a že vlastně zkusím chvilku dělat něco jiného, i když jako pořád budu v, v, jako pedagogice se pohybovat, tak, tak vlastně jsem si najednou uvědomila takovou jako zajímavou věc, nebo co jsem začala zažívat a to bylo to, že, že jsem najednou začala si dovolovat uvažovat o všech těch pedagogických věcech hrozně objektivně a bez nějakého jako strachu, že... No prostě jsem si uvědomila, že když že, když prostě v té škole člověk je, nebo v nějaké jako v nějaký bublině, Svojí, tak vlastně nemůže být úplně k sobě tak jako upřímný, protože by ho to nějak ohrožovalo nebo tak. A vlastně jsem si najednou uvědomila, že můžu hrozně svobodně o těch věcech přemýšlet a formulovat ty názory a tak a nemusím se ničeho bát. A začala jsem si uvědomovat, že možná, že možná měním na spoustu věcí názor po x letech, takže takhle, to se mnou je. Takže i ty, když třeba o sobě teďka jakoby ráda tvrdíš, nebo často tvrdíš, že už jakoby vlastně nejseš učitelka, nebo že jsi učitelka, která končí, tak já bych chtěl říct, že to si vůbec nemyslím, protože když jsem viděl třeba tvoji tvorbu a videa výukový, který děláš a ty úžasné písničky, tak ty seš přesně ten případ člověka, který se proto narodil a který jako učitelem prostě se narodil. Jo? A to, to je že... něco, co chci vlastně dělat, teďka, jako čemu se chci věnovat vlastně vytváření toho vzdělávacího obsahu pro dětská i pro učitele. A hrozně se na to těším, teda. No, a to, to já jsem tě chtěl ještě chvilku chválit, jo, tak dobře, tak <laughs> to, jsi jako velice inteligentní člověk, který jako teda tím pádem má velkou i sebereflexi a přirozeně o těch věcech uvažuje, tak. Tě nutí, uvahám, jestli třeba něco bys nemohla jako zlepšit nebo tak, ale jako seš pro mě naprosto typická, jako taková učitelka natřená, která neustále, když já si myslím, že Neznám teda tvýho manžela, nevím, jak vám to funguje přesně doma, ale moje představa je taková, že ty, když třeba, já nevím, mícháš vajíčka, tak už hnedka přemýšlíš, že si ty skořápky by nešly nějak jako využít, jo, nebo rulička od toaletního papíru a, a tak dál, co by se s tím dalo dělat. Ale to já a... hlavně nemůžu spát kvůli takovýmhle věcem, jo, to já jako hlavně vždycky si tu lehnout a a prostě potom mě vždycky něco napadne a nejhorší, že mám vedle sebe mobil, takže vždycky, vždycky, o, oh, to musím napsat ten nápad, že jo, to bychom mohli dělat s dětma. ale jo, to, mám, to máš pravdu, no, že to já vždycky, jako, vždycky, jo, to bychom mohli dělat s dětma, a to by se mohlo dělat s dětma. a takhle, no, to je pravda, no. No a to je, to je prostě jakoby diagnoza, jo, nebo to, to není, no, jo, to si myslím, že tohle by potvrdilo 90% třeba manželů, prvostupňových učitelek nebo tak, jo. Takže to je to, jak tak o těch, těch věcích... To dobrý, jako, ale nejhorší bylo, když jsem začínala, protože to byla teprve diagnoza, protože pro mě bylo strašně těžký přepnout, vždycky když jsem byla v práci, že jo, a pak jsem se vrátila domů a pro mě bylo hrozně těžký přepnout z takového toho, nech to bejt a, a, jako, ne, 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 tohle ne a prostě takový to jako sekírování trošku, jo. A teďka jako ten manžel není to dítě, že jo? ale on vždycky, já nejsem dítě, nemluv se mnou takhle, jo, promiň. <laughs> No, já, no, jo. Moje maminka je učitelka, jo, a, a já vždycky říkám, že nic takového jako bývalá učitelka neexistuje, jo. Takže e, prostě to je dobře, to je, to je, správný, jo, to tak má být a lidi, kteří takhle se na svět dívají a kteří přirozeně takhle o těch věcech přemýšlejí, tak je moc dobře, když jako skončí formálně jako učitelky, jo. Takže to není nic, za co by se směla nějak jako, jako stydět, to jsou, to jsou takové... Myslím, že to dívat takhle obráceně, ty. No, no, je to prostě predispozice k tomu, abys tu práci dělala dobře. No, a ty jsi už trošku nakousla, že jo? že jo, vlastně, když přišla já do. Mě... Teďka říct, že, jsem, že si nám to podařilo tak hezky jako nakousnout, že jo. <laughs> Ale protože tohle je úplně první díl, tak já bych jenom chtěl říct, že jsme se rozhodli, že když se vám to teda bude líbit, když budete nám třeba psát, že byste chtěli probrat nějaký téma, budeme hrozně rádi a budeme v tom pokračovat. A vždycky si myslím, že to téma je natolik košatý, ať už se budeme bavit o čemkoliv. Takže to je natolik košatý, že aby jsme vás tady neunudili, tak jsme se rozhodli, že ke každému tomu tématu si vytvoříme vlastně takovou strukturu v Orkpedu, protože my jsme se vlastně díky Orkpedu seznámili. Že jo? To je jedna z věcí, která nás jako taky spojuje, ten Orkped. A já je radost tě sledovat, když třeba se spolu bavíme, máme spolu nějaký um, sdílený prostě obrazovku. A já teď vidím, jak ty vlastně pracuješ s Orpedem, jako by to bylo pro mě třeba tuška a papír. Jo? To je opravdu jako úžasný. Jo? Takže... Uh, tak to jako mám, no. Je, je, to, je to tak, jo. A mě k tomu napadlo ještě spoustu dalších nových jako témat o technologiích, ale dneska se teda držme toho těch, těch rolí. Takže jsme si udělali takovou org stránku, a tu vždycky bychom pod tím videem nazdíleli, abyste viděli, o čem jsme se teda bavili, aby vás to třeba mohlo nakopnout k nějakým jako dalším tématům a třeba i k tomu, že s náma budete v něčem jako nesouhlasit, jo? což já upřímně budu moc rád a nikdo z nás nemá patent na rozum a znova připomínám, ten pořad vlastně říká, ten název toho pořadu říká o tom, že se zas tak vážně neberem, A i tohle bych chtěl, aby bylo takový oddychový a aby to byla taková vždycky půl hodinka baruš, jo? No, budu se snažit, no, protože já jsem právě ještě chtěla říct, že uh, my tady jako nejsme v pozici jako, hele, my vám jako řekneme, jak to je, ale spíš uh, prostě se o tom budeme nějak bavit a hledat vlastně ty odpovědi na otázky a přemýšlet o tom a budou to jako naše osobní názory, který prostě může mít každý úplně jinak a rozhodně jako neříkáme, že jako takhle to jako je nebo prostě. No. Na druhou stranu, já bych se tady dovolil trošičku to doplnit, protože jsem ne. už, jako bych řekl, profesně starší tak uh, na druhou stranu nejde jenom o to, že to budeme hledat, ale budeme vás třeba i uklidňovat, že je naprosto v pořádku, když nějaký odpovědi jako nevíte, jo? A to je vlastně i důvod, proč jsme to začali dělat, že, uh, že my, když jsme se o tom s Václavem bavili, tak uh, my jsme právě to, jak, jak říkal, jako půl hodiny, jo, tak protože to třeba byly fakt jako tři hodiny a jako to by nikdy neskončilo, kdybychom třeba nemuseli jít jíst, spát nebo něco a Uh, teď jsem měla, co jsem chtěla měli, říct. Manželství, že jo, taky to je taky jako, no, tož... jako... ano, to jsem jako vlastně chtěla jako tam jako říct, že jako třeba, uh, že máme i jako nějak, že máme tam za dveřma. Má... taky. Je, jinou roli, ano, což je taky jako v rámci našeho tématu tady, že jo. Ale já jsem chtěla něco říct a zase jsem, co to bylo. Uh... Že jsme ukecaný oba dva. jo. Že jsme A že je no. velice těžký nás udržet na ja. nějakých hranicích, jo? Takže proto <laughs> jsme i pro sebe udělali tu, tu org stránku. Uhum. A proto já si myslím, já že rozdělám. je na čase ji prostě ukázat. Jedem. Tak, tady Takže mám máme... Ukážeme to, co všechno nás napadlo, když jsme se začali bavit o rolích. A já jsem to téma vybral proto, že jsem ho hodně často řešil třeba na didaktice, z, když studenti začínali, chodili na praxe, tak takový ty věci, jako, který řeší hodně začínající učitel, jako udržet si odstup nebo snažit se s těma dětma být kamarád a tak dál, jak skloubit roli učitele a s nějakou rodinou rolí a tak dál. No prostě je toho opravdu hodně, jak si můžete i všimnout na, ty, na tyhle ty naši org page, jo, jak nás tak znám, tak si myslím, že to asi úplně všechno nestihneme probrat. Ale řekl bych, že to vůbec nevadí. Tak... My jsme to vlastně začali dělat, ono, tady ten nápad vzniknul vlastně během toho, co jsme tady tu, tu org page dělali, tu org stránku, protože uh, Václav dělal ty, ty modré, uh, ty buňky, a já jsem potom vlastně dělala ty červené jako otázky a ty fialové jsem tak nějak si tam jako doplňovala, různě jsem si tam řádila a pak nás právě napadlo, že vlastně bychom to mohli s váma pozdílet hmm. a že by to bylo docela zajímavý. A ono už je to nějaká doba, co s, jsme to co dávali dohromady a já vlastně přemýšlím nad tím, uh, já vlastně přemýšlím nad tím, čím začít. <laughs> no to je, to je pravda, tak jestli třeba nevíš, tak já můžu říct věci, na které se mě jako nejčastěji ptali právě no. třeba ti učitelé, jo? Hmm. A když se teda podíváme na učitele jako na, na tu roli, jo, tak sice my to tady máme jako daleko od toho centrálního tématu, ale určitě jakoby největší takovou frustraci vždycky přineslo, jestli ten učitel má být kamarád, jo, a já jsem jako hodně, hodně, řešil na ty didaktice informatiky a vždycky jsem si říkal, a teď oni tohle už musí vědět třeba z obecné psychologie a to je jako v pohodě. Jasně, oni to dokázali jako nějak teoreticky odpapouškovat, ale jako když pak přišli do ty praxe, tak Víš, to je podobné, jako když vychováváš třeba dítě nebo, nebo prostě psa, jo, tak když to dítě zlobí, tak první, co tě napadne, i když víš, že to nemáš udělat, že mu dáš třeba facku. Jo. Mm. Takže ty, ty prostě studenti, kteří jako šli do, do praxe, tak velice často, i když jako vědí, že to je blbost, že to nemají dělat, tak velice často prostě skloutli k tomu, že se snažili jako podbízet těm dětem, protože ono to má takový krátkodobý efekt. Takže proto jsem i já třeba tam tohle napsal, že to je jako jedna z nejčastějších otázek, jestli ten učitel by měl být kamarád a co to vlastně znamená. Jo. A... No tak jako ono hlavně mě třeba tam přijde jako nejdůležitější to, že jako kde je ta hranice toho kamarádství a jako, jako vlastně bys ho definoval, že jo, protože uh, já třeba jsem tohle to hodně řešila, myslím, předloni. A já jsem ještě si dodělávala učitelství prvního stupně a měli jsme za úkol, měli jsme za úkol vlastně celý rok, nebo stanovit se na začátku v semestru, nebo na začátku, my jsme to měli přes dva semestry, tak jsme si měli za úkol stanovit největší problém ve třídě. A já, já mám pocit, že jsem tam měla nějaký, jako, že kluci mi bojkotují výuku nebo něco takového. A postupně jsem si zpracovala takovou práci a ve výsledku jsem se dostala stejně k tomu, že ten problém byl především jako ve mně, jako v tom smyslu, že právě já si potřebuju, potřebuju jako přijít na to, jaká je vlastně moje role v té třídě jako učitele. A mě se hrozně ulevilo, protože vlastně to byl pro mě takový přelomový rok, kdy jsem mi jako, kdyby přišlo, že jsem si dokázala najít tu pozici, kdy jsem byla současně přítel a současně jsem tu autoritu měla, jako ten respekt. A jako hodně jsem si toho vážila, no, nebo prostě tady toho, že mi přišlo, že to jako funguje, ale vlastně mi přijde, že když to takhle řeknu, že to vypadá jako něco nemožného. a jako těžký a taky ono by to taky ono strašně záleží na těch dětech, že jo? Prostě by to nemuselo fungovat takhle se všema a tak. Naopak, teď si uhodila prostě hřebíček na hlavičku, protože to je to, proč, nebo podle mě je to jeden z důvodů, proč se ty učitelé snaží být jakoby kamarádi, protože máme někdy pocit, že jsou to jakoby protiklady že můžu být buď přítel nebo učitel. Jo? Podobný vztah máme třeba k rodičům. E, rodiče správný, tak jsou lidi, kterým důvěřujeme, který nám dávají v životě nějakou jistotu, který milujeme, ale nejsou to naši kamarádi. Kamarády máme jinde. Jo? A u toho učitele je to jako stejný. Akorát prostě ty mladí učitelé, co já jsem učil, tak měli pocit, že jako když nebudou kamarádi, že to je třeba něco špatně. Jo? A z tohohle to jako pramenilo. A když jsem jim o tom vyprávěl, tak mě říkali, no, nám se tak ulevilo, jako vlastně, že, že už víme, že, že, to je o něčem jiným. Jo. Takže a myslím si, že to není nic jako... Mm, nic špatného si tohle přiznat, že je to prostě chyba, kterou dělá, dělá, hodně lidí. Já znám i hodně rodičů, který se snaží jako těm dětem třeba podbízet. Jo, na, na, druhou stranu jsou pak rodiče třeba z opačného extrému. Ale zkrátka to, že ten učitel není kamarád, ale že já bych dokonce řekl, v jistém slova smyslu přítel, jo? čili nějaká osoba, která má autoritu ideálně přirozenou, ale na kterou se teda můžu jako spolehnout, ale jasně jako nekamarádím. Já od ní očekávám něco jiného. Kamarády mám v ty třídě, kamarády mám v kroužku, kamarády mám v ulici. Ale učitel není kamarád, učitel je něco jako jiného, je to úplně odlišná role. On jako, on vlastně je ten, co ručí za to bezpečí, že toho, toho dítěte a, a vlastně já jsem si to jako uvědomila, že někdy jsem měla strach, že když třeba těm dětem něco zakážu nebo na ně budu přísná, tak vlastně, že mě nebudou mít třeba rádi nebo že právě, že se to kamarádství jako nějak naruší, ale pak jsem si uvědomila, a proto jsme to taky nazvali objevování Ameriky, že jo? Protože vždycky jsme říkali jako, no, tak to je přesně ta Amerika. Že jsem si uvědomila, že já vlastně, co já je učím tím, když jim jako vyhovím ve všem, nebo když třeba opravdu i, uh, uh, jak se tam řekne, na úkor, na úkor třeba své rodiny, když jim vyhovím a něco jako jim splním, třeba abych s nima někde přespávala nebo strávila nějaký čas navíc, tak vlastně já jim tím přidávám jako vzorec, že oni až budou jednou v práci, tak vlastně taky sebou můžou nechat manipulovat, nebo, maj, nebo manipulovat je takový jako ošklivý, že jo? oni jako mě manipulovali, když možná trochu, ale, ale, spíš v tom smyslu, že jako jim přidávám to, to, poselství, že ta práce je důležitější než ta rodina, nebo třeba moje nějaká, nějaký vlastní hranice, nějaký můj čas a tak. A vlastně mi to hrozně pomohlo, Abych se nebála být na ně někdy jako přísnější. Protože jsem si říkala, jo, tak možná teďka je to pro ně nepříjemnější a možná, že to vypadá, že třeba mezi náma nefunguje, ale vlastně z dlouhodobého hlediska je to pro mě mnohem zdravější. No. A navíc, když jsou ty hranice takové jako fluidní hodně, tak se hmm. neustále posouvají a vlastně ty děti je, jako to nikdy neskončí. Jo? A pak se tě ani nebudou vážit, protože tam přesně tam chybí ten prvek jako ty jistoty, že prostě když jsem řekla, že to bude takhle, to neznamená být přísný, jo? to znamená být jako důsledný a být jako spolehlivý a být férový, jo? protože to je prostě, já jsem řekl, že to takhle bude a když, to, když se na tom všichni shodneme, tak se taky shodneme na tom, co se stane, když ty pravidla třeba někdo poruší. Ale tohle jsou takové věci, které opravdu třeba ti mladí učitelé vnímají jako, že jsou třeba pro ně nepříjemný a není jim, já to zažil sám, když jsem třeba já učil na vysoké škole, když jsem začínal učit na vysoké škole, tak já jsem byl, vo, já nevím, o pár let starší jako, než vlastně ty studenti. A bylo pro mě velice těžké, abych nebyl v kategorii mladá svině, jo, abych byl takový ten, jako který na ně bude hnusnej, A zároveň oni se se mnou pořád snažili, jako teď hledám to slovo, my jsme si zakázali mluvit prostě, snažili se se mnou vyběhnout. To je to, ono začíná taky na V. A prostě vyběhnout, jo. A já si myslím, že tady mě pomohlo něco, co teď klidně jakoby řeknu, a ono to, ono to strašně mě pomohlo a věřím, že to právě pomůže i těm ostatním. Já jsem jim pak říkal, helejte, já mám pocit, že vy se zkoušíte pořád se mnou nějak jako vyběhnout. Jo? A řekl jsem jiný slovo teda, ale to je jedno. A bo oni tak jako se začali koukat do země a já říkám, já vím, že to děláte, ale řekněte mi, proč to děláte? A oni pak z nich vypadlo, no my jsme si prostě mysleli, že jste mladý, tak to na vás zkusíme. Jo? A já jsem říkal, hele, já nechci být na vás zlej, tady jsme si stanovili nějaký pravidla, když je budete dodržovat, bude to všechno fajn. A prostě se ten náš vztah jako strašně narovnal, protože jsme najednou věděli, kdo kde stojí a já jsem měl tuto, tenhle ten problém veliký, protože já jsem učil třeba mistry odborního výcviku, já jsem často učil lidi, kteří byli dvakrát tak starí jako já a musel jsem získat jejich respekt a musel jsem to udělat, jako aby ten respekt byl přirozený. Jo? Takže tady mě třeba strašně pomohly triky z knížky Džungle před tabulí, takže jsem si vymýšlel nějakou praxi a tak, ale jako sežrali mi to i znavějákem vždycky, všichni, protože jsem působil přirozeně. A ten, ten tu autoritu jsem měl úplně jako něčím jiným, a mimo jiné taky tím, co i ty vím, že často říkáš, že člověk přizná svoje chyby a že je autentický při ty výuce. Mm. Mě to mějte to taky mělo, je, to to Tam autentice. určitě taky máme. Ještě, a ještě z toho neutíkej. Já chci říct ještě jednu věc, jako k tomu prosím, Aha. k těm mladým, jo. Že takový tady je strašně něco jako nespravedlivého nebo nám to může připadat nespravedlivý, že ty, který se začínají podbízet těm dětem, to jsou takový ty, jak se říká ten cool nebo hustý typek, jo, takovej to je to, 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 no, boží, jako jo. A, a prostě to je to samé, jako když děti říkají hele, Frantovi rodiče jsou prostě úplně boží, oni mu do, dovolí, já nevím, táta mu koupí tohle a může do kina a tak, ale realita je pak jako jiná, jo. A ten uh, učitel, který tu roli jako má zmáknutou dobře, tak to je většinou ten typ, na kterýho se pak vzpomíná na těch srazech a po těch letech. A říká se: Hele, jako pamatuješ, jak on se tenkrát zachoval, jaký to, jaký to bylo super. A na ty, o ty podbízivce, těch já jsem taky zažil dost i jako student, na ty se vůbec nespomíná, protože těch si prostě nevážíš, protože oni ti pořád ustupují. Oni, oni se ti vlastně jako. to vlastně, jako prohlídnu, že vlastně ty je lacení, že jo? Nějakým no, způsobem. No. Ty vlastně nemáš trafik. proč si jich vážit, protože jako ty nechceš, aby byli falešní. Nechceš mít falešní rodiče, nechceš mít falešní no, no. To je pravda, že to s tím, jako to mě třeba nějak jako nenapadlo, že to, já to takhle spojím, protože... Od toho máš mě právě, aby ti ty věci napadaly. No, no, no. Jako jo, protože, jako když jsem si to teďka představila, třeba v té hospodě, že jo, jak tam jako sedíš, tak vlastně, když už jsi starší, tak ty, tyhle ty věci víc dojdou a víc se, jako cítíš, jak to, jak to bylo a ono z toho nacítíš ten postoj toho člověka, že jo. Protože ono je to i tak, že pokud já chci, aby mě za každou cenu měli rádi, tak si tím něco snažím možná trochu dokázat nebo něco saturovat, že jo. Kdežto když vlastně jsem sám za sebe a jsem si jistý sebou a jsem tam vlastně v tom, že hele, já nepotřebuju, abyste... No a jako nepotřebuju tohle pro abych já se cítila líp. Já jsem tady prostě proto, abych dobře dělala svoji práci a aby, abych vám vlastně dala co nejvíc. Tak, tak to prostě potom oni ocenějí. No. A já bych to tomu... Jo. Já nemám tohle moc rád, to mluvení o věku, jo. ale teďka to tady řeknu, abych uklidnil právě ty úplně mladáky. Tohle přijde z praxí, s, s věkem, kdy si prostě řekneš, Hele, víš, jako já už si nemusím nic dokazovat, já se nemusím nikomu jako podbízet, jo. Tohle je jako úplně jiný ve 30, jiný je to prostě ve 40, jo, a, jiný je to v 25, jo. Takže je naprosto přirozený, že k tomu někdo hodně mladý jako sklouzne a není to vůbec nic, co bychom se měli jako prostě stydět. Třeba pro mě jako přiznat si chyby, jako svý chyby a mluvit o nich otevřeně o těch chybách, jo, tak bylo jako uh, přirozený před těma uh, lidma, když jsem tam byl třeba o dva roky, o tři, o čtyři starší. A, uh, ale to je taková moje jako přirozenost. Ale jakoby teprve v nějakých třiceti, možná teda spíš v pěta třiceti, jsem sám sebe se naučil mít jako rád a přijmout sám sebe s těma svýma chybama. Jo? A, no. a, a když no. o tom dneska mluvím... No tak prostě ty učitele, jako ty starší třeba, než jsem já, tak jako pokyvujou hlavou. Jo? Takže říkám, tohle je jako naprosto, naprosto přirozený a jako dělat chyby nebo mít svý nějaký chyby a vědět o nich, tak je jako přirozený a učitel by měl mít taky sebereflexy. A když potom... no, to je právě zajímavé, že, že, se stejně vždycky jako dostaneš jako k tomu, nebo všichni, že? nebo já taky, že se prostě dostaneme vždycky k tomu, jako že řešíme svoji osobnost a nějaké svoje jako rozpoložení a jak jsme na tom i psychicky a tak, protože Ono, ono je to vlastně hrozně důležitý, že? Jako pokud my jsme ve třídě, jako učitel, že tam je jako sám za sebe a vlastně sám sebe předává nějakým způsobem, tak, tak se musí taky zamyslet, co předává ze sebe. Protože každý nějaký třeba jeho zranění nebo nějaký problémy, který má, tak, tak se promítají do toho jeho komunikace a do, do reakcí, že do, do toho, co dělá a předává to těm dětem, nějakým způsobem to ze sebe vysílá a uh, třeba u nás ve škole se to hodně řešilo a až mi to třeba někdy bylo takový jako nepříjemný, ale zase na druhou stranu to bylo dobrý s tím pracovat, že jako, uh, jako vlastně přemýšlet sám o sobě, jako co já prožívám, co to se mnou dělá, to tady někde mám uh, i uh, když vlastně ty děti na mě nebo kde, kde to bylo, počkat, tady to někde bylo, jsem úplně jistá. Prostě co to se mnou, co to se mnou jako dělá, když třeba ty děti jsou na mě nějaký drzí nebo když třeba mi to nejde, jak se vlastně v tom cítím a takhle. A tady mám vlastně že o ty nároky na mou osobnost, integritu, psychickou stabilitu, psát práci se sebou a že jsem někde měla pocit, že jako když třeba mám tu depku, nebo se cítím špatně, tak jako, že teda nejsem asi dobrá učitelka, že bych měla být prostě strašně, strašně vyspělá a strašně jako v pohodě abych prostě mohla být jako dobrá že pro ty děti a, a pracovat s nima a, a tak. A... Tohle já moc dobře znám, trošku z jiného ranku, ale v podstatě to jenom jakoby je, je to, co říkáš. Já jsem měl hodně dlouho jako hodně malý sebevědomí jo? a vždycky jsem třeba strašně záviděl těm lidem, který třeba byli starší a teďka třeba přišli o práci, protože jim tu práci třeba zrušili. Jo? A já říkám, a co budeš dělat? A oni říkají, no tak, teď prostě se nějak seberu a pak budu dělat něco jiného, někde se nějaká přítost objeví a tak dále. Jo. A já jsem si říkal vždycky, no já bych jako na ta místě, abych se úplně jako zhroutil, a vůbec bych nevěděl, co chci, co chci dělat a tak dále. Takže tohle to vlastně říkám jako proto, že uh, když, že jsem se pak jako naučil s tím pracovat, jako s tím životem, jo, že prostě jsou prostě chvíle, kdy člověk je na dně a že to znamená to, že prostě OK, teď jsem na dně, je to blbý. Uh, můžu si za to třeba sám, anebo se to stalo nějakou prostě okolností, kterou se nemohl ovlivnit, ale pak to zase bude dobrý. A proto já měl rád, když třeba na praxi šli učit studenti na půlený hodiny, jo, protože jsem říkal, žádná hodina není stejná. A to, že třeba máte půlku třídy, učíte ji to samý a je to všechno úplně super a pak tu druhou půlku máte po obědě a máte pocit, že jste úplně blbý, že, že prostě jste úplně učitele, který se musí prostě jít v oběsit rovnou, jo? tak to ale možná vůbec nic neznamená, protože to může znamenat, že třeba bylo něco špatného k obědu, nebo že ty děti Těko, jsou... Já jsem třeba tohle to měla hrozně často, jo? protože já jako třeba dneska jsem přišla domů a říkám manželovi, dneska byl hrozně dobrý den, jo, jako, že mi to všechno hrozně jako vyšlo, bylo to tak jako fajn, ale prostě potom, když, když mě něco nevíde, tak hnedka, a jsem ta učitelka, prostě a to, jako, no, no, že, je to jak na houpačce, jo? a že jako mě hrozně dlouho trvalo a vlastně si myslím, že jsem ještě se mi to jako nepodařilo nějak jako v tom najít tu stabilitu a takový, takovou jako jistotu, že jo? no Ono je, on je to tak proměnlivý, proměnlivý a hlavně jako člověk jednou na něco přijde a druhý den to už jako neplatí a teďka si jako stanovíš, že to má nějaké pravidla a za den to jako nefunguje nebo vymyslíš nějakou metodu a prostě za měsíc to nefunguje nebo distančka, že oh, jo. Jako. A jako já to tady někde, já jsem si to tady kreslila, ten obrázek, když jsme jako, se ještě tady připravili, tak jsem si tady kreslila, že jako jaké role má učitel a já jsem tady nakreslila toho supermana. Já jsem tady nakreslila uh, to, šaška, chobotnici a supermana. A to mi přijde totiž jako velmi, velmi výstižný, protože ten šašek musíš pořád jako vlastně, mně přijde, že i ten učitel musí být takový jako pestrej a zajímavý, že aby vlastně ty děti mohly nějak inspirovat. Já to mám i na Instagramu prostě, že tam jsem hmm. jako elementary school teacher a mám tam prostě šaška. Že... No a potom, že ta chobotnice že prostě musíš jako zvládat strašně moc věcí najednou, že musíš, jako já vždycky říkám, že tam nejsme chobotnice, nemůžu teďka teďka na tebe mluví tři děti nebo pět dětí na jednu a do toho musíš hlídat tam, ne, že se někdo pere, a že prostě já nevím, teďka někomu se ztratila bačkora a musíš to všechno jako a do toho prostě střídnice a přípravy, že jo, teďka tam stříháš nějaký kartičky, do toho pět dětí něco povídá a šestí děti pláče, sedmí prostě se pere, že jo, a potom ten superman, protože to všechno musíš zvládnout prostě a já mám jako pocit, že my jako od sebe, já jsem si to uvědomila minulý rok, asi jako poprvé, to prostě bylo opravdu objev Ameriky, a já jsem to potom říkala i své asistentce a já jsem říkala, hele, jako uvědom si, teď my jsme jako začali a máme jako pocit, že to všechno musíme zvládnout, prostě jako obstarat ty děti, vymyslet ty metody, jo, všechno a že jako nám to všechno bude fungovat v pohodě a že když to tak není, tak jsme prostě jako nějaký špatný, že jsme selhali, ale jako nechceme toho od sebe trochu moc že mě to jako vůbec nedošlo, ale stejně do toho pořád zabředávám a pořád tak jako mám pocit, já fakt jako nespím a prostě si večer lehnu a říkám, jo, ještě tohle a teďka to tam bordel v té třídě, to musím taky vyřešit, no ale já, jo, ale musím nejdřív vyřešit tohle, tak kluci si tam pohádali, jo, to jsme nějak jako nestihli a jo, ještě ta třídnice a to a furt prostě takhle člověk je a je to dost únavný a to mě třeba jako já jsem si právě říkala, když jsem mluvil o tom v studiu, že jo, a to, jsou prostě věci, na které tě jako nikdo nepřipraví. Nebo... Nevím. Oni, oni, jsou to ale věci, které... To je život. Jako to, to je jakoby, ale... není to tak úplně specifický, bych řekl, pro tu jako učitelskou profesi, i když třeba tam je to, akor u takových srdcařů, jako se ty, tak tam je to jakoby víc třeba vidět. Jo. Ale když třeba, teďka, když třeba teďka, já nechci být nějak jako zlej nebo tak, jo, ale zkrátka, když přišla ta online výuka, která přišla proto, že jsme tady měli nějakou úplně extrémní situaci, kterou jako nikdo z nás třeba úplně nezažil takhle, tak najednou prostě bylo vidět, jak některé ty školy, jak který ty učitelé řeší i to, aby byly správně pracovní výkazy a takovéhle záležitosti a prostě najednou to, to všechno stihnout jako nejde, jo. A přiznat si to, že to nejde a že to je úplně jakoby jedno. Ono taky moje taková životní zkušenost je, hlavně teda ze školství, ale nejenom ze školství, že spoustu věcí, když se prostě nezačnou ani vůbec řešit, jo, tak jako vyhnijou úplně sami, jo, takže a mockrát už jsem zažil i takový ty jako pokyny, jako že teď hned je potřeba udělat tohleto a, a pak za hodinu, když se to neudělalo hned, tak jako zase už takový problém to nebyl, jo, spoustu problémů jako zmizelo, když se nezačali řešit hned, jo což je mimochodem krásný, o tom jsem se bavil s jedním ředitelem, s mým kamarádem, který je myslivec. Jo? A říkal, víš, já jsem se z té myslivosti naučil to, že někdy musíš prostě na ten správný moment jako počkat. Jo? A když už teda nastane, tak, tak jako zmáčneš tu spoušť začneš jako nějak jednat, ale že ten moment e, nemusí přijít jako hned a že opravdu hodně věcí je dobrý nechat jako chvilku plynout, ustát a že prostě než bez tě začít všechno jako hnedka řešit. Takže to, to, co ty říkáš, tak, tak je hrozně jako fajn a možná se to teď ukázalo víc a že to je jako velký problém i třeba jiných učitelů, takže... Já to vidím, no, jako když se třeba bavím i s učitelama z jiných školy, jako s svýma kamarádama, tak já jsem byla hrozně překvapená, že oni prožívají stejné pocity jako já. Já jsem si myslela, že jsem, že jsem, prostě nějaká špatná a moc mladá, nebo že prostě, jo, a vlastně jsem potom zjistila, že, že kamarádky nebo známí, který jsou třeba jako díl v praxi a jsou starší než já, mají třeba svoje děti a tak, tak vlastně prožívají úplně stejné nejistoty a jakoby pocity takového, že to nestíhají všechno a že to není dost dobrý. A jako překvapilo mě to. No. A nevím vlastně proč, ale současně mi to i hodně pomohlo, protože jsem si myslela, tak jako jsem zjistila, že aha, tak ono to možná k té práci tak trošku patří. No to jsem právě chtěl říct, jo. Já mám kamaráda, který byl jako vojenský lékař, velice dobrý a když byl jako v Afganistánu, a když pak už končil tak jsme vyklízel jeho kancelář a on říkal že každý z nás si může vzít něco na pomátku jo? a já jsem to už je třeba deset let a já jsem to neznal jak ty lékaři fungují a říkal jsem je já bych chtěl tady tu jak se tomu říká triáž jo tam ono to je jako jsou vlastně tři je to taková harmonika a tam jsou tři prostě papírky v tom jako semafor barevný a tam bylo jako akutní, může počkat a nemá cenu jo, nebo, nebo tak. A mně to přišlo tenkrát jako hrozně vtipný, že jsem byl mladej blbej, nevěděl jsem, co to znamená. Říkal, je to já bych chtěl do kanceláře, já si to budu dávat prostě na problémy a tak dál. A on říkal, hele víš, co to je, to se dává prostě pacientům, když je jako válka a rozhodne o tom, jestli se tomu pacientovi máš cenu teďka věnovat. Dneska už všichni víme, co je triáž, jo? kvůli tyhle ty blbý době, ve který jako žijeme, tak už to všichni víme, co to znamená, ale zkrátka někdy se musíme soustředit jenom na ty jako důležitý věci a dělat je i přesto, že máme pocit, že třeba ministerstvo nebo někdo nadřízený to vidí jinak. Jo? Hmm. A takových příkladů v lidském životě jsou miliony, a o stovkách jsou natočený filmy. O, o těch hrdinech, který prostě se nějakým způsobem museli teď hned rozhodnout, třeba i proti nějakým jako předpisům, ale zachránili třeba lidské životy. Takže to je úplně jako přirozená, přirozená věc, ale prostě máme jako takovej ten, ten strach. no. ono jako to vlastně souvisí ještě s jednou věcí, ke jsem se chtěla dostat, a možná to bude asi poslední, ke který se dostaneme. Uh, tak uh, a to je to, vlastně, jaká je naše role v tom, co máme vlastně v té práci dělat, že? Protože uh, já jsem to tady taky někde měla, že jo, jestli jsme jako vychovatel, terapeut nebo vzdělávatel, že a vlastně jaký společnost na nás klade nároky. A, uh, že teda někdy opravdu nastaly ve škole situace, kdy vlastně třeba to vzdělávání jde stranou a je třeba mnohem důležitější jako budovat ten vztah nebo, nebo nějaký jako řešit nějaký problémy, že jo? třeba dejme tomu, když ty děti mají nějaký jako těžkosti nebo vztahový problémy v té třídě třeba a tak. Ale nikdy mám právě pocit, že to je takový neustálý boj jako mezi tady těma věcma, které třeba jsou takový jako intuitivní, a vidím to v té třídě, nebo třeba říkám si, jo, hele, teďka tady to téma souvisí s tímhle tématem, ale my máme v učebnici nebo v plánech tohle téma. A teďka, no, ale jako naplníme teďka ty výstupy, když se budeme věnovat třeba tady těm pokusům. A teďka ty děti to baví, že jo. A opravdu vidí, že se tam něco naučí a budou se to pamatovat na celý život. Ale. Současně ty pořád jako si říkáš, no ale já musím napsat do tý třídnice tohle a, a vedení školy a inspekce a tak dále. A že to je takový jako pořád rozkol. A potom tam je vlastně samozřejmě i ten rozkol v tom, že jako, jsou příběhy různých jako lidí. Samozřejmě u nás ve škole jsme taky zažili podobný jako zajímavý, zajímavý no, takový příběh, že je tam dítě, kde vidíš, že třeba ten rodič nefunguje nebo ta rodina nefunguje. A teďka si říkáš, no tak máme na ně zavolat sociálku, nebo ne, jako pomůže to, nebo ne, a nebo vlastně i to dítě přichází za tím učitelem a začne si tam saturovat vlastně tu, ten vztah s tím rodičem, jo, třeba přijde, přijde holčička a řekne, hele, jako já nechci domů, protože mám pocit, že mě maminka nemá ráda, chci být s tebou. Mm -hmm. <laughs> to se, to se mi jako stalo, jo, a a to potom jako člověk si říká, jako na jednu stranu si říká, je to je jako hezký, že mě má někdo takhle rád, ale pak zase se dostáváme k těm rolím, jako je to zdraví, když já vlastně jí supluju od toho rodiče nebo, nebo třeba toho terapeuta, což vlastně to si i pamatuju teda ze školy, že bychom neměli, že jo, jako uh, nic jako diagnostikovat psychologicky a terapeutit a tak. Ale vlastně stejně to děláme, protože jako musíme, protože prostě pracujeme s živejma jako by to bytostma, a každý ten jejich pocit a problém se strašně promítne do toho, jak fungují v té třídě. Prostě pokud se děti nechtějí třeba učit, tak často to je tím, že mají nějaký problémy doma a tak. A my, jako a zase, kde je ta hranice, do jaké míry je to bezpečný pro nás, bezpečný a jako zdravý pro to dítě. A vlastně, jak to všechno zvládnout. A co všechno máme jako udělat teďka? ta společnost říká, no ve škole by se měli jako naučit tohle, tam toto. To. A to třeba ještě u těch malých dětí, který třeba nemají ještě ani osvojený nějaký základní hygienický potřeby a takový. Tak prostě je to strašně moc. Těch rolí je fakt hodně. No. Je to pravda. Tohle to je na samostatný téma a mohli bychom se bavit i v různých extremech, kam to jako může sklouzávat. No. I třeba legislativně, jo? To, to je fakt jako strašně no, no. široký. A zase na druhou stranu ten učitel tohle řeší v sobě, a aby si říkal, tak já, jako, já myslím, že každý učitel, pokud to není nějaký člověk, který má nějaký spasitelský komplex, jo, tak pokud je to prostě normálně uvažující člověk, který má nějaký city, tak si vždycky říká, no jo, tak já vím, že bych tohle neměl dělat, že tady je ta hranice, kterou já nesmím překročit, ale neznamená to náhodou, že jsem jako necitelný, ne, ne, nebo tak, a hmm. Někdy i třeba je to umocnění zase klidně řeknu, nebudu nikde jmenovat, ale prostě ze své zkušenosti, někdy i třeba vidíš, že máš tam třeba dítě, který je na tvým prostě předmětu je skvělý. A protože se mu prostě nějak třeba věnuješ jako víc, jo. Ale teď už jako má, má prostě pověst toho sígra na ty škole. A teď vidíš, že ty ostatní učitele třeba jako s ním prostě nepracují tak, jak by jako měli. A a ono se taky není třeba čemu divit, protože prostě nejsou třeba tak mladý, tak nadšený, tak plní energie a, a už jako prostě splácejí hypotéku a tak dále. Prostě jo, to jako neříkám, že to je něco zlýho, prostě tak to je. A teď si říkáš, ty jo, tak vlastně já jdu proti těm kolegům, jako, že jo, a teď jako zase tohle se taky často mění jako, jako s věkem tyhle postoje. Takže Tohle to je jako strašně těžký, ale já bych vždycky každému učiteli jako poradil, že jako musí v první řadě, i když to bude znít teďka strašně jako hloupě nebo sebecky, by fakt měl myslet na sebe a je spoustu věcí v té škole, který ten učitel musí umět diagnostikovat a předat dál a pak klidně se jako přesvědčit o tom, jak je to teda dál, jak to, jak to, jako, jak, jak to funguje dál, ale já za svůj život jsem zažil hodně problémů, kdy třeba učitel řešil něco, co má rozhodně řešit ředitel. Jo? A v podstatě vždy to byla cesta do pekla. Jo? Takže tohle to je vážně těžký. A doporučuji fakt si na to dát pozor. A jak říkám, ten učitel by měl mít hlavně sebereflexy, takže by i měl jakoby umět odhadnout, jako říct, OK, je, tady je nějaký problém, nemůžu to nechat být, i když mě třeba tři kolegové říkají, to nechám být, ale já to nevyřeším. Jo. Tak prostě, já nevím, předáš to třeba jako řediteli, jo? Nebo, nebo, prostě si o tom promluvíš s někým jiným na té škole. Ale jako ty nemůžeš všechno řešit. Tohle třeba je věc, kterou já jsem z začátku, když jsem učil na základní škole, tak jsem si tohle musel hodně, hodně jako taky řešit a učit se to stanovovat. A tohle třeba pro mě lehký jako nebylo. Jako jiné věci byly pro mě triviální, ale tohle zrovna pro mě bylo těžký, jo. No ono jako je tam, jako ještě i to, že třeba já jsem o tom přemýšlela jednu dobu, když jsem jakoby uh, prostě byla v nějaký situaci, uh, že jako ve chvíli, kdy, kdy my suplujeme třeba, dejme tomu toho rodiče nebo toho přítele nebo toho kamaráda, tak mám jakoby pocit, že to způsobovalo to, že potom nefungovalo moc to učení zase, že bylo hrozně těžký ano. nastavit tu hodinu tak, aby najednou ty děti přepnuly a jako hele, pojďme si teda teďka něco naučit a tak. A ještě jsem chtěla říct jednu věc, jak jsi říkal o tom spasitelském komplexu, nebo já tady mám spasitelský syndrom, že a mám tady ty vykřičníky s nepříležitost. A to je totiž něco, co mě hrozně pomohlo, Protože to mě bylo řečeno vlastně první rok asi, nebo druhý, možná už ani nevím, ale bylo to docela na začátku, toho, co jsem začala učit. Tak my jsme tam měli prostě kluka ve škole, které chtěl odejít, a my jsme měli pocit, my jsme byli jako úplně nová škola. A my jsme měli jako pocit, že. A my jako, jenom ještě si že jsme jako alternativní škola, nebo prostě inova, inovativní jako škola, taková jako menší. A my jsme prostě měli ze začátku trošku ten spasitelský syndrom, protože k nám chodili děti, kteří jinde neuspěli a měli nějaké problémy. A vlastně u nás vždycky ty rodiče říkali, jo, teďka oni jako se hrozně vyklidnili a jsou jako v pohodě a tak, ale prostě třeba potom zase chtěli odejít a my jsme tady u toho kluka měli pocit, že když půjde někam jinam, takže prostě se bude trápit nebo nic takového, jo, teď už jako jsme se trošku vyléčili z tohohle, ale uh, Vlastně potom mě jedna, jedna vlastně naše školní psycholožka, to si vzpomínám, že to bylo nějak úplně mimochodem na chodbě, nějak řekla, že pro ty děti nejsme jako, že je nemáme zachraňovat, ale že jsme jejich příležitost. A mě to, to, bylo, to je vlastně věta, která mě provází celou tu moji jako učitelskou praxi, ale vlastně ji předávám i dál třeba jako lidem, kteří slouží jako poradci nebo tak, že já vlastně jsem tady, to dítě mě jako potká v tom životě, na té cestě, já mu můžu něco předat, nějaký postoje, nějaký jako myšlenky, nějakou pomoc mu můžu poskytnout. Můžu mu poskytnout i to přijetí. A to dítě zase odejde. A vlastně jsem příležitost pro to, aby ono něco načerpalo, a, ale ono to načerpat taky nemusí. Nebo vlastně ta rodina mu to nemusí poskytnout. Já tady jsem jako příležitost, můžeš přijít, můžeš si ode mě něco vzít a zase můžeš odejít. A nebo taky nemusíš si ode mě nic jít a můžeš odejít. A tady jsem postupně jako hrozně vysvobodil, tady z těch, tady z těch myšlenek. No. Uh, jo, řekla si to vlastně odbornějšími slovy, než jsem to chtěl říct. Já, já jsem chtěl, ale i ta, ta myšlenka je úplně správná a je jediná správná, já bych řekl. Já jsem se to hodně naučil, když jsem třeba začal pracovat pro speciální školy, jo, když teda ještě nebyla žádná inkluze a tak dále, tak... tak uh, a ještě taky mě hodně i pomohlo třeba můj kamarád, který dělá třeba v diagnostickém ústavu. A tam prostě přesně jako jde o to, že ty těm dětem vytvoříš nějaký třeba, řekněme, inspirativní prostředí nebo podmínky nebo prostě nějaký takový opěrný bod nebo něco, že jim řekneš, že jim prostě uděláš, dáš jim příležitost k tomu, aby si ten, ten jejich život mohl ubírat nějakým jako lepším směrem třeba, ale víc nedokážeš. Protože kdybys jako dokázala víc, tak uh, zase na druhou stranu ten zákon zachování energie je jasný. Někde by ta energie pak chyběla, jo? Takže ten učitel by... Je to stejný jako, jako třeba, uh, když se... Když jsou třeba nějaký rodinný problémy, tak já jsem mockrát slyšel takovou tu větu, jako nemůžeme se rozvíst, protože děti, jo, máme děti, a kvůli dětem to musíme spolu vydržet. Ale ty děti pak to velice jako dobře vnímají, když ta atmosféra je špatná. A pokud, ta, pokud ten rodič není v pohodě a pokud to nefunguje tak, jak má, tak ty dítě, to dítě tím trpí. A se tak je to ve vztahu ten žák a učitel. Prostě pokud ten učitel do toho takhle jako zabředne, ono pak stejně zjistí, že to nedokážeš vyřešit. Není to v tvý moci zlepšit jeho rodinu. Jako, jo? Tak prostě se začnou všichni trápit. A tohle je ten spasitelský komplex, to jsem tam možná napsal i já, nebo nevím, ale je to něco, to se... co... Jo, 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 ale já jsem to slyšel taky mockrát třeba u těch speciálek, kteří říkali, hele, my jsme tady proto, aby jsme jim to jako ulehčili, aby jsme jim dali tu šanci, tu příležitost, ale my je nemůžeme jako všechny, my je nemůžeme spasit a nemůžeme spasit jako všechny, jo. Zrovna tak, jako je v pořádku, když prostě tě nemají rádi všichni lidi ve třídě třeba, jako nejsou s tebe úplně odvázaný, to je prostě jako přirozený, jo. Ale člověk musí být spravedlivý a musíš prostě se snažit, aby to prostředí jako bylo co nejvíc jako fajn, jo. ale ne se soustředit na to, že prostě tady toho prostě zachráním za každou cenu, protože ho pak jako nezachráníš, no. mm. jo, a já, je to, já je... nemůžu, jako třeba i u těch starších jsem si teďka taky říkala, já nemůžu způsobit u nich to chtění, nemůžu u nich způsobit jako tu vůli, Prostě já je můžu, protože mám pocit, že, uh, mám, mám pocit, že vlastně to tady ani nemáme a myslím si, že to je vlastně hodně důležitý uh, to tady i někam třeba napsat, že uh, že já to tady večky, já to tady tak udělám, že někdy máme jako pocit, že ty děti, když jako se nechtějí učit, tak je to naše chyba, že my je nemotivujeme, že musíme jako, že musíme být jako, že prostě dobrý učitel se pozná podle toho, že dokáže děti namotivovat, ale já si prostě myslím, že že to každý dítě je tak strašně jiný, že se to takhle fakt nedá schrnout. Uh, ano. A mluvíš o tom daleko, bych řekl, jako přirozenějc a hezčejc než já, ale názor mám úplně na to stejný, nebo životní zkušenosti mám, mám stejný a zase jsme u těch chyb, jo, není, není to jako ten učitel, někdy to zkrátka nejde, jo. Naše, naše společnost je taková teďka nastavená jako, že <laughs> když to řeknu vulgárně tak jako, jako když budeš chtít, nebo když se budeš snažit, dokážeš cokoliv, jo, a tak dál, ale ono to tak úplně není, jo. A my máme jako pocit, že existují nějaké takové jako i univerzální řešení. Já jsem třeba kolikrát slyšel do, o, o, otázku, řekněte nám, který program je nejlepší na něco, jo, nebo řekněte nám, já nevím, která metoda je nejlepší na, na něco, jo, ale jak říkáš, ty děti jsou různý a někdy se to halt sejde i tak, že já jsem třeba moc zažil i vzdělávání dospělých, jo? že jsem měl třeba ve třídě lidi nebo na nějakém kurzu, který mě úplně ignorovali. Jo? Mm jo, a někdy to třeba, jednou jsem to i zažil, takže tam byl pán a ten si čet knížku, jo, a já říkám, nemusíte tady být, jako, teď to je úplně v pořádku, můžete jít, jako, pryč, jo, a on, a on mě řekl, ne, jen si klidně mluvte, já si budu číst, jo, a tak, takže uh, to jsou takový, jako, mm, tuhle situaci bych přál zažít lidem, kteří aspoň jednou v životě tvrdili, že učit může každý, jo, ale, uh, jako, to jsou prostě pak momenty, kdy si říkáš, hele, tak tady já nezmůžu jakoby nic. Když vidíš, že tam třeba je 15 jiných lidí, který ti hltají každý slovo, jo. Ale prostě tenhle pán se rozhod, že jako s tebou jako ne, jo. Takže tohle to se nám samozřejmě děje i v té třídě. Je tam nějaká gausová křivka, může tam být nějaký, nějaký človíček, který má nějaký třeba velký životní problém, má problém v rodině a ty to jako prostě můžeš udělat maximum a, a, měla bys udělat maximum, ale m, neznamená to ještě, že se ti to musí vždycky povíst. Jo, no, přesně. Jako to je to, co jsem vždycky řešila. Já, já, třeba, mně to třeba nejde tak, jak, jak bych si představovala, ale mám svědomí čistý v tom, že vím, že prostě na to nekašlu a dělám maximum a současně nejsem superman, takže ta situace je vlastně v pořádku. Hmm. Je. A víš, taky já nevěřím nikomu, kdo říká, že je Superman. A teďka, když byla online výuka, tak jsem to hodněkrát slyšel. Máš, že my, jsme, my jsme zvládli. Jo, vidíš, to tady dokonce máme. Jak ty lidi říkali, my jsme zvládli tým si za den, a druhý den jsme byli celá škola online a tak, tak těm lidem jako já nevěřím vůbec nic. Takže já chyby dělám, nestíhám prostě v roli učitele všechno a. Hmm důležité je to o sobě vědět a nepřejít do žádného extrému. Neházet to na ty děti, říct si, o, oni jsou prostě blbí a házím, házím perly sviním a prostě já jsem dobrý a u sebe... Tohle často k tomu sklouzávají třeba kolikrát učitelé a třeba, já nevím, jako takových těch předmětů matematických a, a tak dále, dovedností, že jo, kde se využívá. A kdo neumí trojčlenku, tak je blbý jako a to. A, to ale... Zase to ta rovnováha nějaká, že jo, prostě jo, tak jako do nějaký míry je to, jo, tady máme rovnováhu, ale do nějaký míry um, je to prostě tak, že já nemůžu ty děti za každou cenu namotivovat, ale na druhou stranu uh, to má taky samozřejmě svoji, svoji úlohu, že jako umět to a tak, jako je to vlastně hrozná věda. Je? A víš, co mě v tomhle hodně pomohlo? Zajímat se o to, co ty děti dělají ve volném čase třeba, jo, protože jsem pak zjistil, že ty lidi, kteří jsou jakoby, nebo jeví se jako, že jsou marný na ty výuce, tak uh, oni pak třeba, já nevím, řeknu, hrajou na housle, jo? nebo mají nějaký úplně jako talent na něco, co prostě ty v té škole nepoznáš, jako. A když je potom, jako, když to poznáš z druhé strany, tak to strašně, jako, pomůže tomu vztahu z obou stran, A to už jsem teď odběhl. To, to, musím, to musím říct, že, že jsem teďka poznala, když jsem zkoušela hrát Minecraft. <laughs> no, jasně, to je, to je, to je přesně ono. přesně jako, najednou se úplně jako změnily třeba moje vztahy s některýma klukama u mě ve škole, že jako ve třídě a tak, ale prostě jsem se to začala zajímat o to, co dělají a takhle, že jo? protože třeba děcka, co dělají hudbu a takový, tak my máme ve třídě piano a kytary a tohle, takže podobně jako to a takže tam to jako o sobě víme, ale tady to byla taková jako nová nová cestička k ním a bylo to hrozně hezký. A já myslím, že už jako máme docela uh, naplněný čas. Baruš, já myslím, že to je bonusový díl, že jsme udělali dva díly v jednom, jo? že ta půl hodina má 60 minut, mám takový pocit. Já vůbec nevím, kdy jsme začali, ale myslím, že bylo 20. Taky nevím, hele, taky ale... A je 10. Za mě... Páně, se, mně přišlo, že, jsme, že se nám podařilo docela hezky projet celou tu org page vlastně, plus minus, nějak jakoby v návaznostech, a bylo to docela jako dobrý, že... že... Že jsme to jako úplně, že jsme třeba neřekli samozřejmě všechny ty okýnka, ale nějak jsme to projeli a vlastně i ty diváci si to můžou jako uh, podívat, jako jak jsme o tom přemýšleli, jak jsme ještě k tomu přemýšleli teďka. Že? A že jim to může třeba uh, vyvolat taky nějaké otázky a třeba se i uklidnějí, když když uslyší nějaké věci, co jsme říkali. Což jako bych si přála, i když už si ani nepamatuju, co jsme všechno říkali, ale. Vlastně, když si vezmu, co všechno jsem prožívala jako učitel a furt ještě prožívám jako učitel, tak je takový jako moje velké přání, aby, aby ostatní učitele, kteří jsou strašně stateční, že tu práci vůbec dělají. A to možná mi přijde jako hodně důležité to říct, jo? že že přijde mi, že, nebo takhle, já vlastně i od té doby, co jsem se rozhodla, že nebudu už učit, tak mám strašný obdiv jako pro veškerý učitel a říkám si, to jsou fakt hustý, že to jako furt chtějí dělat, že prostě se na to nevykašlo, že prostě nikdy nejsi spokojený se svojí prací, nikdy to není jako dost dobrý, prostě furt jsou problémy, je to strašný práce, kterou jako nikdo moc nedocení a tak a oni to stejně furt chtějí dělat. To mi přijde jako hustý, takže velká poklona a můj obdiv stoupá. já to mám podobně, Uh, jestli vám to teda dneska nepřipadalo uh, úplně marný a ano. chtěli byste, aby jsme v tom pokračovali. Já si myslím, že to bylo nedokonalý, ale že uh, to bylo stoprocentně upřímný, to, co jsme oba dva říkali. jo. A od nás když se teda... teda najdu, když najdeš na ty slova, který potřebuješ, což mě chvilku trvá, ale... No, no ale tak to... Fakt... Ale od nás nikdy neuslyšíte, že něco šlo usknutím prstů, nebo, nebo jako za den, a nebo tak. A, a takže já se pořád něco nového učím a budu hrozně rád, když nám třeba, jestli vám to nepřišlo úplně blbý, tak když nám prostě napíšete třeba témata, který by vás zajímali a my to budeme, bych řekl, dělat hodně rádi, protože mě třeba ta tvorba ty orgpage a to, že si o tom můžeme takhle povídat, tak mě to hodně jako se líbí a připadá mi, že, že, že se učím nové věci u toho. Takže já ti za to moc děkuju. No a děkuji i vám všem, kteří jste to dokoukali až sem. Jo, no to děkujeme. Tak se mějte krásně. Naschledanou. Na Naschle.